Takže čus, tady je Skinátor.cz, vítám u dalšího videa. A tohle to bude to, co máte ve prostřed, youtuber Hinger Lover. Jdem rovnou do toho. A kdybyste nevěděli, co to je to prostě to, že co je prostě lepší. Hned to uvidíte, je to celkem známá hra. Určitě si ji stáhněte, mě to stále baví. Dneska jsem si to zahrál, jen tak prostě na chvilku. Jsem 5 minut. Nějak moc nebudu hřvat, protože je... Kolik teďko je? Kolik je hodin? Jo. No bude teďko za 10. Za 2 minuty 10. A takže si dáme tohleto. Play. A jdem do toho. Takže co je? APVic for Kid. Nebo to bude tady ta známější podle mě. Falenka, tak ta je hodně. Krafťáky. Fakt, jen o 2000. Jinak dal jsem jich 22. A to stříhnu. Jo, jsem tady zpátky. Marvex nebo Hogi. Hogi je teda slavnější než Marvex. Tohle bude míň, ani nevím, co to je. Tak, Nejfake bude víc než nějaký, nevím co. Nejfake nebo Gogo, tak to je jasný, že Gogo je slavnější, protože ani kouká Česko a Slovensko. Vedry je míň než Gogo. Ty musí mít tak 2 miliony, ne? To je ty blbci. To říkám, skoro 3. To je míň než 2 miliony. Taky míň, myslím si. Jo, tak tohle nevím. Asi míň, toho neznám ani. Ne, jen o 1000. Jinak lidi, nikdy se to lagne, takže za to budu se omlouvat. Tady je slavnější. Vaďák má 400, ne? No. Co to je? Vaďák nebo Mikel je pán? To nevím. Yes, dobrý. Tvoje tvář to nebe, známý podle mě. Yes. Nikol bude víc, než tvoje tvář má známý hlas. Jana Krause, ježíš, to bude míň. Bastrix, ten bude slavnější teda. Veronika Spurna, Bastrix, ta bude míň podle mě. Jo. Tak toho neznám ani. Dám míň zkusit. Yes. Ta bude víc. Hogi, tak tam bude hodně víc. Ta bude míň. Já to ani nečtu, takže za to se omlouvám lidi. Jestli vám to vadí, napište to do komentářů. Falenka vlogy bude víc. Tohleto, to nevím, dám víc. Yes. Kolik máme? 15. Valda TV, to neznám. Dám víc zkusit. Jo. Gamer, tak to je klasický gamer, ten bude mít víc. Vendely bude mít míň než gamer. Toho neznám. Dám víc. Yes. Farky ten bude mít víc. To znám. Teď si nejsem jistý, dám zkusit víc. Ne. Ale jsme jich 20. Takže Fetty Sporty bude slavnější, ten nebude slavnější. Baxtrix, Gamerovec, ten nebude tak slavný asi. Co to je teda míň. Vaďák ten bude slavnější. To bude míň podle mě. Yes. To bude taky míň. Ne? To vážně? Takže lidi, jestli se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like a čus!